Zhruba rok už v Čakovicích fungují tréninky bojových sportů pro veřejnost. Probíhají v objektu Relax La Fabrik v areálu Cukrovaru. Školu bojových umění Adámek Fighting Academy vede Čakovičák Tomáš Adámek, mistr světa WBF a několikanásobný mistr republiky v boxu. Když se mi naskytla ta příležitost vzít vlastně ten prostor, tak jsem neváhal, jelikož vlastně bydlím tady 3 minuty odtud, tak vlastně mě napadla taková myšlenka, že udělat tady pro čakovický vlastně lidi, co tady bydlí na tom novém sídlišti, univerzální komplex, kde vlastně se dají cvičit jak děti, tak ženy, tak chlapy. V nabídce není jen box, ale třeba i thai box, kickbox nebo fitbox. Tréninky může navštěvovat kdokoliv, ať už se chce sportu věnovat profesionálně nebo jen amatérsky. Box a jeho odnože jsou skvělé na kondičku a schazování hmotnosti. V nabídce je například i sebeobrana pro děti. Máme i vlastně hodiny pro ženy, ať už to je kickbox nebo box. Je mi jasný, že jakoby to něžnější pohlaví nebude chtít přijít na skupinový trénink, kde vlastně budou sami chlapi, tak jsme se rozhodli vlastně, že uděláme skupinové tréninky pouze pro ženy s kickboxem anebo boxem, kde si můžou vybrat, jestli chtějí i kopat nebo jenom boxovat. Různé tréninky probíhají každý den, včetně víkendu. Víc informací najdete na Facebooku pod heslem Adámek Fighting Academy.